vám rád představil autora této knihy, kterým je Jakub Žulčík. Jakub Žulčík se narodil v roce 1983 v městečku Ščitno na severu Polska. Vystudoval žurnalistiku na Jagiellonské univerzitě v Krakově. V současné době patří mezi nejčtenější a nejvlivnější polské spisovatele mladé generace. Je autorem řady bestsellerových románů, je také scénaristou a nově také podcasterem. Než se s dnešním hostem spojíme prostřednictvím Skypeu, rád bych ještě předal slovo herci Marku Cisovskému do divadla 12, který nám přečte ukázku z tohoto románu. Pátek 36. Vcházím jako poslední. Zamykám. Předsíň je obložená dřevotřískou z podsních osmdesátek. Je to dvoupokojový byt, dobrých 15 let nerekonstruovaný. V předsíni knihovna a samý brak. Robert Ludlum, Valdemar Wyszak, příručky skautské družiny, svazky vyluštěných křížovek. Dveře do jednoho z pokojů napravo jsou zavřené, v místnosti se nesvítí. Ještě víc napravo je vidět záchod a kuchyň. Chlápek, vlastně spíš kluk, stojí ve dveřích do pokoje na levé straně, zalitého bledým, oslňujícím světlem. Uvnitř je vidět stolek s plechovkami od piva, přetékajícím popelníkem, bílými fleky, prázdnou flaškou od laciné vodky. K tomu malý dětský psací stolek se stolním počítačem. 30-palcová plazma uchycená na zdi, PlayStation. Pohovka, na ní rozházené jakési oblečení, nepovlečená peřina. Holé okno. Plakát Lionela Messiho se zvednutýma rukama po vstřelení gólu v klipovém rámu. Uschlá kapradina. Smrad tisíců vykouřených cigaret, potu, nepraného oblečení, nesčetných kocovin. Za to podlaha je celkem čistá. Někdo tu čas od času uklízí. On určitě ne. Bydlí tady ještě někdo. Stojí mírně rozkročený, na sobě má teplákovku a žabky. Je neoholený s rozcuchanými světlými vlasy. Je trochu odulý. Vyráží mu pivní mozol, na předloktí má vytetované elko. Vypadá na 30, ale vím, že je mu míně. Neříká nic. Strejc si sundává sako a věší je na věšák. To trvá pouze chvíli. Strejc a snědej vyrážejí jeho směrem. On couvá, chvíli jde jak rak, zrychluje a ztrácí rovnováhu. Přibíhají k němu. Strejc mu vráží jednu do zubů. Je slyšet hlasité křupnutí, jako by v ruce rozdrtil několik plastových kelímků. Snědej schazuje věci ze stolu na zem. Strejc mladíka začíná kopat. Ten napřed tiše sténá, kvílí, až po chvíli začíná křičet, vít, něco jako pomoc, něco jako přestaňte, něco jako vždycky. V hlavě to tlumím, rozhlížím se dál po pokoji. Kde jsou prachy? Ptá se strejc. Moc dobře víš, že je kurva najdu. Víš, že je najdu. Mladík ukazuje prstem. Skříň, peněženka, říká. Jacíku, koukni tam a spočítej prachy, říká strejc. Otevírám skříň. Mikiny s kapucemi, trička s potisky, laciný oblek, krabice s hrampádím, nefunkční sluchátka, nabíječky k mobilům, staré noviny. Špina, špinavá, zanesená vodní dýmka. Černá peněženka s erbem legie. Otevírám ji. Uvnitř na dva prsty stovek a padesátek. Zezadu slyším, jak mladík dostává další kopanec. Křupnutí. Ústa, která neví, zda mají křičet, nebo se snažit nalapat co nejvíce vzduchu. Počítej, říká strejc. Počítám. Nějakých 30 táců, říkám.
Přesně? Ptá se. Ne, přesně 31 250, odpovídám. Dost, už dost, chrčí mladík. Slyším, jak vyplivuje mokrou kouli, která se při dopadu na zem rozpleskla. Odvracím se. Zatím si to nech u sebe, říká Strejc. Co teď? Ptá se Snědej. Něco na pamětnou, říká Strejc. Ruce, říká Snědej. Ne, křičí mladík. Držku, říká Snědej. Ruce, opakuje Strejc. Počkejte, říkám. Nějaký tichý zvuk spokoje vedle. Nezamýšlené zavadění, posunutí. Zvuk, který měl nebýt. Co je? Ptá se Strejc. Rukou mu dávám najevo, aby si šel po svém. Vracím se do předsíně. Jácíček je citlivej, co? Říká Strejc. Těžko říct, jestli snědý mu, mně, nebo jenom tak. Předsíň se utápí v šeru. Stojím přede dveřmi do pokoje napravo. Už nevidím, co Strejc a Snědej s mladíkem vyvádějí. Stačí, že to slyším. Napřed vití a pláč, potom cvaknutí, jako by se v podivném, delikátním mechanismu uvolnila nejdůležitější součástka. A brzy na to zaryčení, rychle utlumené něčím přiloženým k obličeji, polštářem nebo tričkem zmačkaným do kuličky. Buď sticha, ty čuráku, ty buzerante, jeden zasranej, říká Snědej. Otevírám dveře do pokoje. Je tma. Chvíli slyším něco jako pískání a tiché nadechování. Vytahuju telefon a svítím si baterkou. Křupnutí, jako by někdo vší silou rozdupl tvrdé ovoce a další dlouhé ryčení mladíka. Na manželské matraci v pánském tričku leží holka. Je jí na nejvýš 20. Svírá deku, dívá se na mě vytřeštěnýma očima uštvaného zvířete. Na každém prstu prstýnek. Na krku pod uchem malé tetování. Vlaštovka. Dýchá zrychleně, zadržuje v sobě křik, spoustu křiku. Snaží se, aby co nejvíc křiku pohltila deka, kterou svírá zuby. Je nasáklá jejími slinami. Chvíli sleduju, jak se holka chvěje, paralyzovaná strachem, toužící utéct kamkoliv, hlavně pryč. Ale v tomto pokoji je kromě matrace jenom okno, takže v něm leží jako v kleci. Buď sticha, tak jako doteď, říká mi. Kývá hlavou asi 30krát během půl minuty. Rozumíš tomu, co ti říkám? Říkám tiše. Mladík z druhého pokoje přehlušuje má slova, protože mu zrovna lámou druhou ruku, ale ona stejně kývá hlavou. Nakonec deku vyplivuje, snaží se prohlédnout světlo baterky, snaží se mi podívat do obličeje. Vidím její postavu. Pod tričkem má výrazné kulaté břicho. Je těhotná. V 7., možná v 8. měsíci. Odcházím a zavírám dveře. Strejc se Snědým jsou už v předsíni. Strejc si obléká sako. A co se děje? Je tam někdo? Ptá se Strejc. Ne, vrtím hlavou. Odcházíme z bytu, oni jako první. Zavírám dveře. Úl zvuků na chodbě, opilých studentů a polských písniček ku hanbě boží. Exploduje jako náhlý, smrdutý výměšek nemocného žaludku. Hodíš mě na Švěntokřiskou? Ptá se Strejc. A co ty? Ptám se Snědýho. Taky tam vyskočím, odpovídá Snědej. Zbytek už dojdu. Scházíme po schodech, jdeme ven. Otírám si ústa.
Vzduch mi zalézá pod bundu, jako by pod ní někdo náhle vsunul studené ruce. Prachy, říká strejc. Podávám mu štos. Strejc přikivuje hlavou a schovává peníze do kapes kalhot. To je všechno? Ptám se. Už můžeme volat, kroutí strejc hlavou. Za 10:50, říkám a ukazuju displej telefonu. Hodina. Vzali jste mi hodinu. Můžu vám to říct s přesností na zlotý, co pro mě znamená hodina. Chceš snad kurva kompenzaci nebo co? Kolik ti vysíme? 5 000? 10 000? Zvyšuje hlas strejc, vytahuje z kapsy štos bankovek, přichází ke mně na vzdálenost jednoho malého kroku. Stojím na místě. Jediným neznatelným pohybem ruky otevírám auto. Tak co? Nemáš prachy? Seš na suchu? Ptá se znova. Nasedni. Říkám a otevírám dveře na straně spolujezdce. Nastupuju do auta, ani se na něj nedívám, jenom čekám, až nasedne, až si uvědomí, že nemluví se mnou, ale se vzduchem. Snědej se vzpamatovává jako první. Nasedá. Chvíli je vidět ve zpětném zrcátku jeho pohled. Vypadá jako ten bystřejší z nich, jako někdo, kdo dokáže včas ukončit nesmyslnou situaci, omezit časové ztráty. Otáčím klíčkem zapalování, auto vyplňuje hudba, tlumím ji. Ještě chvíli se dívám do oken bytu, ze kterého jsme před chvíli odešli. V tom, ve kterém bylo zhasnuto, je pořád zhasnuto. V tom druhém zůstává rozsvíceno. O patro níž sedí několik opilých holek na parapetu, kouří, snaží se trefit vyfukovaným dýmem do otevřeného okna. Strejc nastupuje tentokrát dopředu. Zapni si pás, říkám mu a vyjíždím. Kolik to žere? Ptá se. Ve městě necelých 15, odpovídám, o kousek couvám a vyjíždím na silnici. Mimo město asi nevíš, směje se. Taky se usmívám. Nevím, jestli tohle auto vůbec někdy bylo mimo Varšavu. Mám ho rok. Roh mazověcké, říká strejc a dodává. Víš co? Je to fakt boží kára, ale trochu žere, to ti kurva povím. Co se dá dělat? Nebudu přeci jezdit Renaultem Clio, odpovídám. Vím, že bych neměl jezdit takovým autem. On by zas nemusel vědět, že to vím. A kolik si za něj vyplázl, ptá se zase. Kolem 90 litrů. V hotovosti, ptá se. Ne, v kobercích, odpovídám. Co? No jak asi, ptám se. Město už je nasycené lidmi. Jdou ve skupinkách, vysmátí na nejbližších pár hodin života. Vylévají se z podchodů, nastupují a vystupují z taxíků. Prozatím vzpřímení, jakoby připevnění k neviditelným strunám. Pořád ještě mladí, a to tím nejprotivnějším způsobem. Působí dojmem, jakoby se oblékli do šatů vlastních rodičů. Pochodují vzpřímení. Vzorní důstojníci vlastních životopisů. Jdou za drobnými výhrami a pořád stejnými, nudnými programy. Běží stále dál proto, aby na chviličku zapomněli. Budoucí nebo aktuální manažeři střední třídy, asistenti a asistentky, něčí pravé nebo levé ruce, studenti nebo jejich vychytralejší kolegové. Poznávají se na ulici, jedni si druhé s někým pletou a obráceně, líbají se, doprovázejí se domů, jdou se napřed někam naladit a pak teprve do klubů, vylézají z taxíků. Část z nich už mě potřebuje, někteří brzy začnou. Někteří by možná chtěli, aby někde ve vzduchu, který visí nad tím vším a má trvale černou barvu, bylo ještě něco.
nějaký hlas, nějaká ozvěna, nějaká pravda, nějaký poklad. Někteří si možná nalhávají, že tam něco je, ale většinu to ani nenapadne. Myslí na jídlo, sex, platby, daně. A především myslí na peníze. Na to, že jich mají málo. Ti, kteří myslí na něco víc, předem zaujímají poraženeckou pozici. Jsou dezorientovaní. Mají rozostřené vnitřní ucho, jako by je někdo něco prudce udeřilo do spánku. Pozorování té černé čtvrtky vzduchu nemělo nejmenší smysl. To, co v ní je, nebude vidět nikdy, když budeme stát přímo před tím. To něco, tu opravdovou trest města, je možné zahlédnout pouze koutkem oka, pouze mimochodem. Právě tak nemá smysl pozorovat lidi. Jsou identičtí. Trajektorie jejich pohybů, jejich myšlenek, jejich obav jsou stoprocentně identické. Liší se pouze v detailech, v uniformách. Je možné hodnotit a popisovat lidi, pořádat je do podskupin, katalogizovat je, přisuzovat jim místa ve vlastních tabulkách a mapách. Ale tady jsme všichni stejní, jako rozprášené body. Marně a bez ladu a skladu se snažíme vrátit do společného stavu soustředěnosti. Spojit se v jednu skvrnu. Já, Snědej a Strejc, tihle všichni, jako by nás někdo někdy dřív držel skondenzované v jediný kus organického želé ve velkém spreji, kterým následně zatřásl a pomaloval město tlustými tahy. Pokryl je námi. Z ptačí perspektivy musíme vypadat jako dlouhé, nepravidelné skvrny bledé a masité pěny. Za 7 hodin jich bude o polovinu méně, půjdou pomaleji a budou se víc motat, budou hlasitější a ubožejší. Neúspěšné lovení, vybílené karty, ztracené telefony, jeskyní vyřvávání přes dívek a jmen. Teplota venku klesla o 1 stupeň. Modrá světla ambulance někde nedaleko pokrývají okolí ledovým filtrem. Všechno je na chvíli výraznější, ve vyšším rozlišení, zřetelnější. Děkuji Markovi. A teď bychom se mohli přesunout do Domu umění, kde jsme natočili rozhovor se samotným autorem Jakubem Žulčikem, a který vedl náš redaktor Petr Ligocký. Dobrý den, pane Žulčiku. Jsme moc, jsme moc rádi, že jste s námi tady alespoň takto online, ale samozřejmě doufáme, že nás v budoucnu někdy navštívíte v České republice a budeme si o vaší knize Osilnění světla moc povídat naživo. Mám nadzieję, że następnym razem się spotkamy na żywo. Ano, dobrý den, doufám, že se setkáme příště osobně. Mám nadzieję, že už nebude a doufám, že to okolnosti dovolí. A budu se moci s českými čtenáři setkat přímo. Bezpośrednio, a ne online. A nikoli online. Na to se moc těšíme. Pane Žulčíku, bohužel tedy čeští čtenáři zatím neměli možnost poznat blíže vás ani vaši tvorbu. Mohl byste nám prosím tady ve zkratce něco o sobě říct? My jsme spolu už dělali právě jeden rozhovor pro časopis A2 a tam jste zmiňoval, že u vás doma se vlastně odjakživa neustále vyprávěly příběhy a že tedy to, že jste se stal spisovatelem, vyplynulo nějak tak úplně přirozeně. Vzpomínáte si na ty vaše úplně nejranější literární začátky? Nebo například, jaký byl váš první sepsaný příběh? Kurče, no, první text, jaký napsal. Ano, můj první text musel vzniknout hned poté, co jsem se naučil číst a psát. Já jsem to samozřejmě nevnímal nijak vážně.
wie pan, na jakąś poważną twórczość, tylko to był po prostu sposób spędzenia wolnego czasu. To prostě byl způsob, jak trávit volný čas. My jsme v prvních letech mého života žili na venkově, v severním Polsku na Mazurech. Maminka byla učitelkou a bydleli jsme v učitelském bytě. A v té době ještě nebyl internet, videohry, a měli jsme jen dva černobílé televizní programy. A to, jak jsem trávil volný čas, se musel odrazit na mé fantazii. Ale můj první významnější text jsem napsal mnohem později, asi až na studiích. Asi jsem se stal spisovatelem mnohem dříve, než jsem o tom začal vůbec vážně uvažovat. Celý život mě provázely nějaké literární pokusy. Vlastně chyba, kdy poszedłem studiovat dziennikarstwo. Ale vážně jsem to začal brát teprve v okamžiku, kdy jsem začal studovat žurnalistiku v Krakově. A tam mi začali vyučující říkat, že mám napsaný talent a že bych s tím mohl něco udělat. A zanedlouho na to jsem vydal svou první knihu. Ale to už odpovídám na vaši druhou otázku. Ale tak, te dziecinne... Te dziecinne historie też brały się z tego, że no... Ano, ale ty dětské příběhy přišly tak, že mi druzí vyprávěli příběhy, pohádky. Já jsem se brzy naučil číst, čtení pro mě byl způsob, jak trávit volný čas. A hodně mě to pohltilo. A to bylo asi nejdůležitější. Ten pierwszy etap. Ta první etapa. Ja zawsze to miałem chyba jakiś talent do opowiadania. Já jsem vždy cítil vypravěcký talent. Když jsem byl ve školce, tak paní učitelky mě často žádali, abych dětem vypravovali a sami si šli vypít kávu. Vždycky to tam někde bylo. A vy už působíte na polské literární scéně řadu let a dá se říct, že jste si vytvořil velmi takový velmi rozpoznatelný styl psaní. Vaše knihy jsou plné jakési takové drsnosti, brutality, jsou velmi přímé, obrazově velmi hutné, emočně nabité, řekl bych doslova. Mohl bych se zeptat, kteří autoři vás jako spisovatele nejvíce ovlivnili a pomohli vám případně i najít cestu k tomu vašemu psaní? Są to bardzo różni autorzy. Są to autorzy wami różnorodni. Ja czytam strasznie różne rzeczy z wielu różnych gatunków. Ja czytu wszystko możliwe z różnych żanrów. Nie wiem, zda mam jednego swego mistrza. Mam za to niekolik autorów, którzy są dla mnie dôleżyci a mieli na mnie wpływ. Nie wiem, zda ich stopy są widzialne w tym, co piszę. Na przykład Stanisław Lem jest jednym z nich, aczkolwiek ja osobnie se sci-fi nevinuju. Dále Faulkner, Cormac McCartney, Laskavé bohyně Jonathana Littla je pro mě další hrozně důležitou knížkou. V čase dorůstání pro mě byli důležití i autoři sci-fi nebo thrillerů, na kterých jsem vyrůstal. Philip Dick, Lovecraft, Edgar Allan Poe. Autoři, kteří mieli jakby też ich pisanie jakby infekowało mi wyobraźnię. Tedy autorzy, jejich pisanie infikowało nebo ovlivňovalo moją przedstawivost. Był taki sam jak literatura miała też, nie wiem, na mnie jako na autora miała stejnie jako literatura výrazný vliv, měl výrazný vliv film, komiks, divadelní hry. To vše je pro mě také velmi důležité, skoro jako literatura. Přece jen jsem autorem odchovaným na masové a populární kultuře. Já bych o inspiracích mohl mluvit velmi dlouho. Autorem, který mě velmi výrazně ovlivnil na gymnáziu, byl Jerzy Kosiński, autor de facto americký, polského původu, který v Polsku není úplně oblíbený. A právě Češi nakonec stojí za adaptací jeho nejslavnějšího románu Nabarvené ptáče.
kterou jsem ještě neviděl, a nikoli Poláci, ale to byl pro mě velmi důležitý spisovatel. Americké psycho Bretta Easton Ellise, další pro mě velmi důležitá kniha. Autoři literatury noir, těch autorů je hodně, čtu hodně, je to pro mě velmi důležité. A ty nejvýznamnější jsou asi knížky, které spouštěly mou fantazii, představivost a působily na mě jakoby psychoaktivně. No právě, jak jste zmiňoval tu celou západní popkulturu, která vás ovlivnila, tak vy jste právě vstoupil na tu polskou literární scénu po boku autorů jako Dorota Maslovská, Miroslav Naháč. To byli vaši vrstevníci, kteří psali podobně, tak také jejich hrdinové často se právě utápěli v té popkultuře novodobé nebo porevoluční. A dnes už dá se říci, že v těch literárních diskuzích se o téhle vaší generaci jakoby mluví jako o jakémsi už existujícím pojmu, ano, důležitém pro tu novodobou polskou literaturu. Označuje se tahle generace jménem generace Lampy, podle varšavského časopisu, kde jste publikovali. Mě ale právě zajímá, jestli třeba mezi vámi fungovala nějaká spolupráce, protože Polsko je přece jenom velké, každý z vás jste pocházeli úplně z jiných končin toho Polska, nebo jste později jinde působili, vy jste například studoval v Krakově, Dorota Maslovská s Mirkem Naháčem ve Varšavě, tak udržovali jste nějaké kontakty, věděli jste o sobě, znali jste svá díla, nebo jak jste jako generačně fungovali? Tak, oczywiście, że tak, to w ogóle można powiedzieć, że... Ano, samozřejmě. Dokonce si myslím, že můžeme říci, že to v posledních letech byla jedna z hlavních opravdových literárních generací. Byla to skupina spisovatelů soustředěná kolem jedné osoby, kolem člověka, který nás objevil, Pavla Dunina Vonsoviče, který byl také naším vydavatelem a mentorem. Je pravdou, že zrovna Mirka Naháče nevydával. Ale Mirek Naháč byl také svázán s celou tou generací. Já jsem se k té skupince přidal mnohem později. Oni se všichni začali přátelit poté, co Dorota Masovská vydala svou první a také v Česku známou knížku Červená a bílá. I knížky Mirka Naháče jsou v Česku přeloženy, že ano. A Dorota Masovská se přestěhovala do Varšavy, začala tam studovat a oni se vlastně sešli ve škole na jednom oboru. Já jsem s nimi nestudoval, já jsem se k ním připojil poměrně pozdě, až v roce 2006. Já jsem vydal svou prvotinu 5 let po debutu Doroty Masovské, ale byli jsme přátelé po řadu let a s Mirkem vlastně do jeho smrti, i když velmi krátce. Poznali jsme se někdy v roce 2005 a Mirek zemřel v roce 2007, ale ty 2 roky jsme byli skutečně přátelé. Také Dorota byla dlouhá léta mým blízkým přítelem. Ano, a četli jsme si i vzájemně naše texty. Například Mirkovi jsem posílal svou první knížku ještě před vydáním jako vlastně nováček. Můžu říct, že byl mým starším kamarádem, starším bratrem, i když podle občanky byl vlastně o rok mladší, ale jako autora tří knih jsem ho vnímal jako staršího, zkušenějšího. Ano, byli jsme skupinou lidí, kteří se znali a pracovali spolu. A právě vy jste v těch vašich ranných románech, dá se říct, že jste vlastně vycházel z takového sporné inspirace, právě Miroslav Naháč nebo Dorota Maslovská, byly to de facto příběhy těch mladých lidí, kteří neví, co se sebou, ano, jsou nějakým způsobem ztracení v tom porevolučním světě.
Vaše první kniha, vy jste debutoval v roce 2006 románem Ublížím nějak, který je takovým, dá se říci, je to kniha psána v duchu takového toho Kerouakovského On the Road, ano, tady je to cestovatelský nebo román hodně šílený v mnoha ohledech. V druhé knize jste se zase věnoval problematice, která je příznačná pro subkulturu emo. Ano, tady dokonce, jestli se nepletu, tak Křištof Varga právě on mi řekl, že je to první polský emo román. Mě právě zajímá, jak jste se později dostal k psaní žánrovějších proz. Vy jste psal takové, později takové příběhy na pomezí hororu nebo nějaké více fantaskní literatury. Akorát ty křelský, o které pan Cita, to nevyšli z takového poprostu. Zrovna ty knížky, na které se ptáte, byly psány, řekněme, na objednávku jednoho populárního vydavatelství Naša Kšengárňa, které chtělo oslovit i starší mládež. Znali mé první romány a domnívali se, že já bych byl vhodnou osobou, která jim něco takového napíše. Ale ta zakázka mi vlastně udělala radost. Vždy jsem četl fantasy, sci-fi, horory a sám jsem si chtěl takový román sám napsat. A odtud se vzal titul Zmorojevo. Je to vlastně cyklus dvou knížek. Hlavním hrdinou je chlapec Titus Grujecký a dodnes se mě čtenáři ptají, kdy bude třetí díl. Někdy možná dopíšu, ale sám mám tolik nápadů, že prostě nestíhám. Ale tuto estetiku mám rád a z části jsem se k ní vrátil také v mé poslední knize Černé slunce, která také v jistém smyslu navazuje na tyto žánry. O téhle knize se ještě zmíníme na konci rozhovoru. Já bych dneska samozřejmě hlavně rád tady upoutal pozornost na titul Oslnění světlem, který je to váš nejznámější román, bestsellerový román, který je na předních příčkách v prodejnosti už několik let. Je to vlastně příběh drogového dílera, kterému se během několika dní ve Varšavě obrátí život vzhůru nohama. No, dostane se do nějakých potyček s varšavskými mafiány a podobně. Je to opravdu neskutečně napínavé a emočně nabité čtení. Mě zajímá, jestli jste přistupoval k psaní té knihy stejně jako k knihám předešlým. Jak se vůbec ve vás zrodil nápad napsat knihu právě na tak společensky závažné, dá se říci, i až tísnivé téma? Já zase chtěl napsat takovou knížku. Vždy jsem chtěl napsat takovou knížku, něco takového. To se vzalo chyba od toho, že jsem se přišel o takový nocný... Přišlo to zřejmě o to, že jsem chtěl napsat knihu o noční ponuré Varšavě, o temné stránce města, o tom, co se může stát dít pod povrchem. Takový skorsízovský román typu taxikář nebo mafiáni. Poslední takovou knížku v Polsku napsal v 50. letech Leopold Dirmand. Takový kultovní titul Zły, která je také jednou z mých oblíbených. Bardzo długo z tym pomysłem się tak, no kurczę, bardzo długo trwało, zanim wpadłem na tak oczywistą rzecz. Dlouho trvalo, než jsem přišel na to, že hlavní hrdinou má být drogový dealer. Hledal jsem někoho, kdo bude průvodcem tímto světem. Bude oprovádzal takým chadesie, styksie tego světa. Bude průvodcem této výstavy hrůz, někoho, kdo bude mít přístup k různým sociálním vrstvám, od těch nejchudších, po nejbohatší, po celebrity, politiky a podobně. Pochopil jsem, že takovou osobou je právě drogový dealer. A samotná práce na knize šla už celkem rychle. No i já do dzisiaj uważam, že to je taková książka.
Owszem, to jest gdzieś tam na jakimś poziomie sensacyjna książka o handlu. Ano, do jisté míry si myslím, že to je román o obchodu s drogami. Ale v dalších vrstvách to je také kniha o společnosti, o městě. Je to knížka o mentalitě lidí ve velkém postkomunistickém městě, jako je Varšava. Je to prostě hlubší příběh. Ano, to je pravda, protože opravdu ten akční příběh velmi napínavý je právě doprovázen hodně často těmi reflexemi hlavního hrdiny, toho dílera právě, který to dění kolem sebe komentuje a hodně jakoby přináší hodně zajímavých soudů o té právě dnešní společnosti. Mně se ale opravdu líbí, je to zkrátka obdivuhodné, jak se vám právě tady tu temnou stránku té Varšavy podařilo tak věrně, tak autenticky vykreslit všechny ty právě ty zhýralé večírky těch polských celebrit, nebo naopak zase takové ty hodně udivočené večírky té polské mládeže, naopak zase i ty nějaké mafiánské potyčky. Můžu se zeptat, nakolik se do téhle knihy promítly nějaké vaše osobní zkušenosti, protože nedokážu nějak uvěřit tomu, že by to všechno bylo tak ryze čistě vyfabulované. Povím tak, nikdy nehandlovám narkotikami. Řeknu vám, že nikdy jsem drogy neprodával. Může to být pro někoho zklamání, ale skutečně jsem to nikdy nedělal. Myslím si, že každá literatura je tak trochu o autorovi a cokoliv bych nevymyslel, bude to trochu i o mně. Vždy píšu to, co jsem viděl, slyšel, co mi někdo vyprávěl. Ale stále jsem to já a více či méně to je pořád o mně. I kdybych napsal zcela smyšlený příběh, odehrávající se před mnoha lety, bude to stále o mně, o tom, co mě zajímá, čeho se bojím. Já samozřejmě noční Varšavu znám. Viděl jsem, co se tam děje a část z toho, co jsem viděl nebo slyšel, je také v knize. Několik lidí se dokonce v knize i poznalo. Někteří správně, jiní nikoliv. Je to kniha založená na realitě. Mluvil jsem i s několika lidmi, kteří se pohybovali v obchodu s drogami, aby to samozřejmě mělo hlavu a patu. Taková knížka se samozřejmě nedá napsat od stolu, ale není to na druhou stranu dokument nebo reportáž, je to stále fikce, román, nikoli záznam reality. Na motivy téhle knihy vznikl v roce 2018 velmi úspěšný seriál, taky se stejným názvem Osilnění světlem. Natočila ho polská pobočka komerční televize HBO a musím říct opravdu, že ten seriál také, podobně jako ta kniha, láme jakési rekordy. Hlavní roli v ní stvárnil skvělý Kamil Nožinský. Vy jste také scénaristou, spolu vytvářel jste právě scénář k tomuto seriálu a také mimo jiné třeba i k seriálu Belfair. Jak moc jste sledoval průběh natáčení nebo nějakým způsobem zapojoval jste se do něj nebo jste chtěl naopak nechat filmařům volnou ruku? To znaczy tak, no bo jak sam pan powiedział, ja byłem w tym projekcie też scenarzystą, autorem scenarzystą, Krzysztofem Skoniecznym, razem napisaliśmy scenariusz do całego serialu, ośmiu odcinków, co trwało dłużej niż napisanie powieści, muszę powiedzieć. To było jednak, tą powieść pisałem chyba tam pół roku, czy tam 8 miesięcy, pół roku, a scenariusz powstawał tam półtorej roku, czy nawet dłużej. Ale takie są koleje tego, tak? Tak to się robi. Natomiast to chcę powiedzieć, to, że
Ja właśnie w tym projekcie to było tyle fajne, że ja w tym projekcie to było fajne w tym smyslu, że właśnie roli autora adaptowanego dzieła. Jestem nie miał roli autora, pełniłem już rolę scenarzysty. Ale roli scenarzysty. I to już wymagało zupełnie innego podejścia. A to już to było tak, że ja patrzyłem na tę książkę od pewnego momentu jak na książkę kogoś innego. Musiałem być od gotów, żeby bardzo dużo w niej pozmieniać, rozpruć ją, żeby ją potem od nowa poszczywać, rozumiem pan. Musiał sam być przyprawen na różne zmiany, uprawy, wykuchać kniżku a znowu i sesji. To było bardzo ciekawe doświadczenie. A była to naprawdę bardzo zajmowa zkušenost. Kończy się w momencie, kiedy zaczyna się plan. A rola scenarysty jest taková, że kończy z pewną klapką. A scenarista je alespoň tak je to v televizi a případně v situacích, kdy scenarista není sám režisérem. To znamená, že scenarista je přítomný vlastně dokonce před produkce, protože jakmile začne natáčení, změny ve scénáři nejsou takřka možné, snad jen nějaké kosmetické. Já jsem byl na natáčení možná snad jen jednou, ale intenzivně se tam pracovalo a nechtěl jsem překážet. Viděl jsem, že Křištof, režisér, má jasnou autorskou vizi. Viděl jsem, že to dělají skvělí lidé a že to bude super projekt a nemělo ani smysl se dál angažovat mimo vlastní kompetence. Já jsem udělal, co jsem mohl při psaní scénáře. A to byl můj vklad do této adaptace. I tak dále, i tak dále. A jaký je vůbec váš názor na přetváření děla literatury do filmové podoby? Super, já kurče, no, zarůstně jako autor, uvažím, že to jest kurče, no. Ano, super. Začněme od toho, že jako autor jsem stoupencem adaptací mých textů pro divadlo, film, seriál, protože to je pro mě dodatečný příjem. A to, že se můj příběh dostane k většímu počtu čtenářů, diváků a lidí. A proces adaptace vůbec mě velmi zajímá. Když se teď na Netflixu nebo HBO objeví nové seriály, tak se snažím nejdříve přečíst knihu, pokud se jedná o adaptaci, a teprve potom se koukám na to, jak to bylo zpracováno. Moc tomu fandím. Jsem rád, že kultura žije, že kultura je živým organismem a že ty živé formy kultury spolupracují. A jeden příběh může být románem, komiksem, seriálem, divadelním představením a v kultuře pro mě... Pro mě v kultuře není nic svatého. Neměl bych problém s adaptací Kafky nebo Dostojevského na komiks nebo na film. Hitchcock jednou řekl, že adaptovat má smysl jen špatné knihy, protože je tak můžeme opravit. A nemá smysl adaptovat velká díla literatury, protože jsou už sami o sobě dokonalá. A není na nich co měnit. Ve Válce a míru nic neopravíme, ale přesto filmová adaptace vznikla a byla skvělá. Takže tuto perspektivu chápu, ale vůbec se s ní nestotožňuji. Myslím, že kultura by měla být... K tomu se bude právě vztahovat i další otázka. Vy v rozhovorech často zdůrazňujete, že neexistuje nic jako spisovatelské vnuknutí, nebo také často zastáváte ten názor, že ta spisovatelská práce je v zásadě dosti nudná, jednotvárná. Je to důvod, proč jste se vrhl právě i do těch jiných tvůrčích oblastí? Píšete tedy ty scénáře, jak jsme si už tady řekli. Nově jste se stal také podcasterem. Ano, na Spotify je k slyšení váš podcastový seriál Co brat po odvykačce, kdybychom to takhle volně přeložili.
Nemyslíte si, že vám tady tyhle aktivity berou čas právě na tu skutečnou literární tvorbu, protože vaše knihy se v Polsku skvěle prodávají? Nebo vnímáte je spíše, je to pro vás jakési zpestření, právě jak jste říkal, možnost oslovit širší okruh odběratelů? Oczywiście, że to trochę zabiera czas i oczywiście, że czasami bym marzył o takiej sytuacji, żeby móc tylko i wyłącznie zajmować się pisaniem książki na przykład, tak? Ale z drugiej strony ja trochę po pierwsze nie mogę usiedzieć w miejscu, zawsze muszę robić parę rzeczy na raz po prostu, bo jestem, taki mam charakter. Takový prostě jsem. Za druhé si myslím, že scenaristická práce s psaním velmi dobře doplňuje, protože spočívá v něčem naprosto odlišném. Když píšu scénář, nejsem umělcem, který tvoří sám dílo, ale člověkem, který je spolutvůrcem daného díla. Pracuji v týmu, mám odlišnou zodpovědnost a myslím, že v mém případě se obě role velmi dobře snoubí. A kromě toho si myslím, že umím skvěle to i to. A jednou se ptali Stanislava Lema, zda má nějakou radu pro spisovatele. On říkal, aby každý spisovatel měl i druhé povolání. A u mě je to scenaristika. Je to na jednu stranu nebezpečně blízká činnost, ta první, na druhou stranu mi ale umožňuje v životě změnu a rozmanitost. A domnívám se, že je to fajn. Rád dělám víc věcí najednou a zdá se mi, že si to dokážu celkem dobře skloubit, aby se všechny činnosti spíše podporovaly a ne překážely. Určitě. Mám tu knížku teprve v plánu. Ale přinejmenším ji plánuji proto, že to není příliš vzdálená zkušenost. Je to zkušenost mých rodičů a prarodičů. Je to zkušenost, o které jsem častokrát slýchával doma. Je na dosah ruky. A já jsem vlastně dítě období, kdy toto období končilo a začínalo něco nového. To vše mě velmi zajímá a zdá se mi, že kdybych měl psát o své zemi, o Polsku, tak v tomto období je ukryta odpověď na řadu otázek toho, co se děje nyní. Jaká je v Polsku společenská nálada, jak fungují lidé, jací politici jsou u moci, proč je v Polsku tak slabá takzvaná společenská smlouva, společný pocit zodpovědnosti. Určitě bych se tomu chtěl věnovat. Psaní o té době by určitě neslo odpověď na spoustu věcí, které se dějí dnes. Mám několik nápadů na příběhy, které by se odehrávaly v těch časech, ale chtěl bych ještě počkat, aby dozráli, aby získali tvar, ale dříve nebo později se tomu tématu vrátím. Protože, jak už tady zaznělo opravdu hodněkrát,
máte spoustu čtenářů, jste velmi oblíbeným autorem, řekl bych hodně vlivným autorem i pro tu mladší generaci. Aktivně se také hodně angažujete v médiích nebo i na svojí facebookové stránce, často komentujete různé politické, společenské kauzy a právě i ten váš román Poslední černé slunce, dá se říci, že je tolik provokativní právě proto, že se hodně vztahuje k té polské současnosti, k tomu polskému myšlení, k těm polským mýtům nějaké, které v té polské kultuře fungují. A opravdu dá se říci, že tenhle román rozdělil polské čtenáře i literární kritiky na takové dva tábory. Na ti jedni tu knihu, dá se říci, vynášejí do nebes a ti druzí ji považují za naprosto něco nesmyslného, nepochopitelného. Tak mě právě zajímá, jak to snášíte tady tenhle pres ze strany společnosti, ty negativní komentáře. Nemáte někdy potřebu zkrátka se někam zavřít nebo předtím někam daleko utéct? No tak, to po pěře. Píšám svoju ostatnou článku. Když jsem psal svou poslední knihu, která je poměrně obrazná a kontroverzní, jejím hlavním hrdinou je neofašista. Je to alternativní verze Polska, v níž vládne kněz premiér. Máme tam teokratickou, fanaticky náboženskou vládu. A román je opravdu velmi vulgární, plná násilí, dělá si legraci z náboženských tabu a podobně. Jsem si vědom, že jsem si tou knížkou sám sobě naběhl. Takže kdyby všichni řekli, že je to skvělá kniha, bylo by jasné, že to tak není a že se mi něco nepovedlo, protože sám jsem si o to řekl. A samozřejmě, někdy jsou špatné kritiky a recenze těžké. Ale i tak je to malá cena. Za to, jaké mám v životě štěstí. Dělám, co mě baví a co chci. Píšu, co chci, uživí mě to. Umím po prostu, kurce, mohu žít tego, co robię najlepiej. Mówię, mam kontakt ze swoimi czytelnikami. Jestem w kontaktu ze swoimi czytelnikami. Moje książki są dla nich ważne, są dla nich istotne. Pro które są moje książki dôleżite. Między czytelnikami a książkami funguje určitý vztah. Takže když někdy čtu špatnou recenzi, nemá to pro mě takovou váhu a spíše naopak dostávám od lidí pozitivní zpětnou vazbu. A z komentáří různých věcí kolem si nikdy nemůžu pomoct. Zdá se mi, že je to i má povinnost. Jsem veřejně známá osoba a to, co říkám a píšu, lidé slyší a čtou. Někdy to jsou stovky tisíc lidí a když se v jiné zemi, v mé zemi nebo v Evropě dějí věci a ke slovu se dostávají lidé, kteří jsou nebezpeční, nemluví pravdu, kteří šíří nenávist, tak myslím, že jemu povinností je veřejně vyjádřit a sdílet svůj nesouhlas a říct jim, že nemají pravdu, že jejich pohnutky jsou špatné, že konají zlo. Takže to plyne z tohoto. Někdy to prožívám. Takie uczucie takiego zwątpienia, że naprawdę chciałbym... Ale pocit zmaru przychodzi spíše z rzadka. Nie jestem frustrowany. Wydaje mi się, że jest wielu ludzi w Polsce, którzy mnie powiedzieli... Myslím, że w Polsku jest hodně lidí, którzy mnie nemají rádi. I to nawet niekoniecznie są ludzie z prawicy. A nie musi to być nutnie ludzie z prawicy nebo krajní pravice. Ale jsou to i lidé, řekněme, ideologické bubliny. No ale trudno, ja nie jestem... Nie jestem tysiącem euro, żeby wszyscy mnie lubili. No. Jestem człowiekiem, jestem pisarzem, mam swoje emocje, mam swoje poglądy, mam swój pomysł na to, co robię. Jedni to lubią, inni tego nie lubią. No. Także tak to wygląda. A generalnie mam się za
za szczęściarza. Uważam, że mam farta. To, że mogę teraz siedzieć i rozmawiać z tobą przez tego Skype'a, to zamiast, nie wiem, siedzieć w jakiejś po prostu robocie i cierpieć z tego powodu, to uważam, że jest bardzo, bardzo fajne. Tak to jest super, że to takhle berete. Pane Žlučíku, bohužel čas se nám tady nachýlil. Děkujeme moc krát za rozhovor. Doufáme opravdu, že ta vaše kniha Osilnění světlem udělá stejnou díru na českém literárním trhu jako na tom polském a ať se vám daří. Přejeme hodně inspiraci. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam wszystkich czeskich czytelników. Mam wielką nadzieję, że w przyszłym roku, jak już ten COVID odpuści, to zobaczymy się na żywo w Czechach. Budeme se moc těšit. Mějte se hezky a děkujeme moc krát. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.